další Ask a ty. Čau a ty. Co bys udělal, kdybych se vloupala k tobě domů a schovala se pod gauč? No, jelikož jsi mi právě řekla, kam se schovala, tak bych tě nejspíš vytáhl, zavřel do sklepa a svázal do řetězu a pak bych si s tebou hrál. Máš rád, když je holka hubená, nebo když je alespoň za něco chytit? Když se jedná o nějakou, no jak to říct slušně, no když z holky ta krása až přetéká, tak někomu se to může líbit. Já ta osoba moc nejsem. Na druhou stranu, když je ta holka jenom kosta kůže a je přehnaně hubená, tak mám celkem strach se jí i jenom dotknout, aby se náhodou nerozsypala. Mám rád něco mezi tím. A ty, tobě je asi tak 32, že? No, není to trochu úchylný být blázen do 15letý holky? Terry? Terry je teprve 14, pokud já vím. A ty, jakou máš zbraň? Velkou. Velkou. Kolik gelů spotřebuješ za jeden měsíc? Nula. Já totiž gel nepoužívám. Teda zas jak který gel. Ahoj a ty, mám pro tebe výzvu. Přečti alespoň třikrát název téhle fobie. OK, jdeme na to. Hippopotom monstro se skvipedaliofobie. Hippopotom monstro se skvipedaliofobie. Hippopotom monstro se skvipedaliofobie. No problém. Co by si dělal, kdyby tvoji frajerku zabila Jennifer Aniston? No, pozval bych ji na rande a pokud by odmítla, tak bych zabil Jennifer Aniston. A ty, co by si radši ohnul? Starou Nokii nebo iPhone 6 Plus? Oh, ty vole, ohnout starou Nokii. To spíš ta Nokia by ohnula mě. A ty, máš rád Hobita? Jestli ano, půjdeš do kina na Hobbit Battle of the Five Armies? Jo, mám rád Hobita a do kina na to určitě půjdu, protože jsem strašně zvědavý, jak zpracuju posledních 20 stránek knížky do 3 hodin. What the fuck? Bude tahle otázka ve videu? Ne. A ty, jakou máš holku? Krásnou. Kdyby si dostal nabídku do TV, vzal bys jí? No, to by hodně záleželo, jak by ta nabídka vypadala. Protože jít jenom do televize, abych byl v televizi, sorry, to nemám zapotřebí. Kdyby si směl vybrat jednu z holek z Mad Bros Channel, která by to byla? Proxy. Co říkáš na to, že si Martin Rota lakuje nechty? Gej! Dělal jsi někdy breakdance? No jasně, klidně předvedu. Wow, to by šlo. OK, tak to je z dnešního dílu Ask a ty úplně vše. U minulého dílu jste se mě ptali, jestli budou někdy v prodeji tyhlety Jsem fanatik trička. A odpověď je taková, že ano, už jsou v prodeji. Stačí kouknout na realgeek.cz do sekce a ty a tam si ho můžete objednat. No a pokud i vy na mě máte nějakou otázku nebo máte nějaký problém, napište mi to dolů do komentářů a třeba v příštím videu vám na otázku odpovím nebo vám s problémem pomůžu. Pokud se vám video líbilo, nezapomeňte mu hodit palec nahoru a já se na vás budu těšit zase někdy příště u nějakého dalšího videa. Čau!